No, může. Karle! Karle! Karličku! Ticho! Ty pičo! Dobře! Můžeš! A on skáče po daleko, než Pojď zkusíš pozadu na potřetí. to neudělal pozadu. Dělej! Pozadu pecka, hej, bych to dělal. Já ho neumím. Jsem tady rád, a když chci, tak řekl se rodičů, že tady neměl rád, jenom kvůli penězi. No! Dobrý! Jak tam zapadl? Natáčím už! Ne? Já to stejně neudělám. Morál, tak už tam vylez, tak nepůjde přece dolů. Já si to ukážu, jaký že ty kosti. Ne, tak ukáž si první, ale potřebuji. Já zase po třetí, jo. No piči, slabá baterie. Pozor, Zdenku, pozor. No, Kameruješ? jo? Kameruj. Kam? Předseda vlády. Kokot je mal. Gej je mal. Teď ty, Šogor! Šokot. A skvělý tady já. Zkus pozadu, ne, když to máš ve... Jasino, to máš lepší. Ty pičo, ono to tady klouže. Tak to je stichtyry na své dvě, já bude v těm. Zkoušíš pozadu? Ty čur. To neuděláš. Ale jo, já to mám! Podrž to dělej! Já jdu pozadu, dej se. Můj ti nohy. Ne. Dobře, robím bajdátek, říkám. Ano? Robin, udělal jsem to pozadu, jako by... Já to bylo dobrý, ne? Já to chci vidět. A Já tu tak tu ty. na nohy na. Dělej, Dida! Dobře to dal. Ještě tam někdo vysadit. Jo, už tam večerný. Ty máš viděli. No na kameru jeho nezeď. Hej, tam jsou teda. Dělej! Pozadu zmrde to nic není! Já ho neumím. Dělej! To nic není, Duda! Pomalu to prostě! Buď jako věda. To dělej! Půjdeš dolů si žena, jo? To jo, more, já jsem to udělal, ty si lepší svět než já. No tak ale dělej! More. Dělej! Hej, natáčej, jo, daj si nehod tu bíčku, jasný. Bacha, já to děláš, že Dělej! Dneska přijde a proč já tady? Tak to Duda! Dobře! Jiným. Jdi sama! Já že by nepromíteš. Když on ty piče. Dělej, já pak udělám pozadu. No, Šogor! Dobře. Dobře, proto dělá i otázku, hej. Dělá. Moje sedlo dobře. Jo, a ty ho děláš moc. Je u sebe, vidíš, že do kuličky. Lepší, když jsi natáhl, ty to vypadá i Jo, kam si dá na hlavu. Ty kam si dá. Dělej! Ty kam si dá na hlavu, dej. Jdeme ještě. Začni chvilku, vypni to.